Vážení diváci, dnešní 10. částí uzavřeme přehlídku filmových reportáží, které američtí váleční kameramani u nás natočili na jaře a v létě 1945 v mnoha městech a obcích na západ od tehdejší demarkační linie. Dnes se s americkými kamerami naopak podíváme za tuto linii, do Prahy, ale i do jiných míst. Teď na úvod to budou zcela neznámé záběry z americké tajné mise do lázní Velichovky. Do sídla štábu skupiny armád Střed, které velel polní maršál Ferdinand Schörner. Velmi stručně řečeno, tato mise měla s pomocí německého zmocněnce podplukovníka Meyer Dettringa přimět velení této téměř milionové armády, aby přijalo podmínky kapitulace Německa podepsané 7. května v Remeši. V koloně, která vyjela z Plzně 7. května pozdě večer, bylo 5 takovýchto obrněných vozů M8 Greyhound, dále 3 džípy, 2 štábní limuzíny a sanitní vůz. Tyto záběry, na kterých lidé rozebírají barikádu ze sněholamů, byly natočeny 8. května brzy ráno, před příjezdem do Velichovek. Pravděpodobně u Hořic nebo Jaroměře. Někdo to za chvíli určitě pozná. V misi byli příslušníci 23. průzkumné skvadrony 16. obrněné divize. Velitelem byl major Karl Daut. Pokud bychom čekali, že cestu budou uvolňovat obrněná vozidla, tento kousek filmu tu představu vyvrací. V čele jel džíp s novináři, za ním štábní vůz a osobní auto s ampliony na střeše. To už jsou Velichovky. Zatímco probíhají jednání, o kterých se dosud ví jenom málo, vojáci si užívají pozornosti obyvatel. Všude se uvádí, že Američané odmítli nabízené pohoštění. Jak takové odmítnutí vypadá ve skutečnosti, vidíte sami. Historie obsahuje kromě pravd i mnoho pohádek. S tím se nedá nic dělat. Tak na zdraví. V popředí vidíme kulometnou věž obrněného vozu M8. Dobrodružná výprava nějakých 200 kilometrů za demarkační linii končila úspěšně. Německý štáb neprodleně opustil Velichovky a obrovská armáda byla víceméně ponechána svému osudu. Část americké mise se zpátky do Plzně vracela přes Hradec Králové. Američané 8. května 1945 v Hradci. Věděli jste to? Ani Rusové to tehdy nevěděli. A když to později zjistili, neměli prý z toho vůbec radost. V dalších minutách se podíváme do osvobozené Prahy. Všechny záběry natočil kameraman Butterfield.